Co říkáte? Končíme nebo to rychleji? Já jsem nerozuměl. Jestli chcete zrychlit, tak vás musí být slyšet. Tak trochu. Nohy nahoru. Všechny nohy a ruce a pojedem naplno. Je tam někdo, kdo to kazí? No jiné, jak to jde. No a když už se vám to líbí, tak si zakřičte, to je slyšet. Teďka. Slyšíme ještě jednou, ale pořádně, ať vás slyší všude kolem. To je tak na stopku. To už je lepší. Tak pojďme, pár koleček navíc, pár koleček pro vás a naplno. Tak máte, že kdo máte zájem a další skvělé jízdy na atrakci Freestyle Lavice, zakupujte žetony letenky v kase před autodromem a pojďte k nám nahoru, pojďte se vozit, pojďte se bavit, jsme tady jenom pro vás. Další perfektní jízda se pojede hned po téhle a ta nám končí právě teď. Takhle fakt jenom pár koleček, jo? To jsou dvě. Dobře, dvě pro každýho, jo? Takže každá jízda jednou skončí a končí i ta vaše. A to definitivně.